Takže ahoj lidi, je tu Ondra z dnešního nového let's play na hru Mini Fotbal. Budu to hrát na mobilu a my můžeme dál. Ne. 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 Ne, come on. Ne. Yes! Kámo, dali jsme to. Já to nechápu. Aha. Ne, kam. Já ho takhle obkrouži. No ani nebude čekat. Juch. Ne. Kamu, já to chápu. Co to je? Jo, já to chápu, počkat. Jo, my jsme za to bílí. Tedy za tu bílou tečku. Yes, kámo, jsme dobří. Co to je? Já to nechápu. Tak. Yes, počkat. Chápu. Yes. Kámo, zapokoj. Yes, kámo, jsme dobří. Yes! Vzdali jsme to! Počkávám. Yes!
Chápu. Co to je? Počkat! Dobrý. Co? Jo, chrap. Jo, my ovládáme. Oba, my to tady skončíme a čus.